Kdyby tady byli policajti, tak by ho změřili a dostal by taky pokutu, protože tam má o 10 km víc, než je povolená rychlost kapří. Věče, ale pěkný letadlo, ale ty švédové letadlo. Je to sice švédský letadlo, ale v českých rukách. Pánové, podívejte se před tribunu, tady přede mnou, to je v té modré bundě. To je Paolo Košinár, bývalý pilot MiG-u 21. Vidíte, jak sleduje svého kolegu bedlivým zrakem. A můžu vám říct, že i on... Výborně. Nelíbá mě, ale líbá Martina. Teď je prostor pro to, abyste zamávali, aby se nás vyfotíme hezky. Výborně, to potřebujeme. A nestihli jsme to. Budete na nově, ještě jednou, budete na nově. Zase obrácí. Já si myslím, že tohle to bude poslední průlet, tak teď máme poslední možnost se rozloučit s Martinem. A to je takzvaný victory rule, neboli vítězný výkrut a mávání na zádech. Děkujeme moc. Já tě poprosím, Františku, jestli by si navázal spojení s pilotem. Musíme to. Tady komentátor leteckého nesplací, prosím tě, pozdrav naše diváky. Děkujeme moc za pěknou ukázku. Zdravím se tam dálky, zase se Šanskavic. Šanskavic, jo. To je hodně pesky, že to tak hezké dne. Těším se do komentáru do vás. Děkujeme ti moc, pozdrav, díky. Asi mě krásně. Takže dámy a pánové,